Pero, zdraví tě Nero a já vás vítám při sledování dalšího videa ze hry Minecraft, je to ze serveru gomehd.net. A tentokrát si zahrajeme novou minihru, která se jmenuje Rage Mod. Vlastně není to nová minihra, je teda ta minihra už opravdu dlouho, ale já jsem se teda rozhodl ji natočit. A teda vlastně s čím to spočívá, budeme mít tři věci, což je vlastně Rage Bow, Rage Knife a Combat Axe. Rage Bow střílí vlastně takové TNT šípy. Rage Knife je vlastně, že dát někoho na ránu, jsou tady tyhle ty nůžky a Combat Axe, já mě už někdo zabil. Combat Axe, že to házíte prostě, takový tomahawk, co mě asasin. Je, počkej, zabil jsem ho, nezabil. Jak jo. Čau! Tak jsem ho pozdravil prostě. Protože jsem ho zabil. Či kde jste všichni? Tato mapa se myslím jmenuje Magma Village. Takže vlastně Magma Vesnice a ten mě zabil. To je prostě, tady, je, tak toho jsem mohl i kuchnout. Je, zabral jsem ho. Chcípni! Zabral jsem dalšího. Zabral jsem, nezabil. Počkej, tady se, ježiš, odkud, tady ani nevím odkud střílí, ale prostě střílí od někud, jo? A vždycky záda mi to nějak dá. Je, já jsem mu chtěl zabít vlastnoručně. A oni mi to nedopřeju ani. OK. Tady mají ty TNT boucha. Je, on je tam nahoře, jsem si všiml. Já mám půlku srdíčka, nechci, já to nechci dát nějakému šaškovi ten kill, jo. Že právě umřu. Čekat. OK, tak nikdo tu není zatím, nikoho nevidím. No, vlastně tamhle. Po mně mrskl sekeru. Umři. Nebo taky ne. Jo! Ty, chcípni, prosím. Jo, nice. Po tobě hodím tomahawk. Počkej, on hodil dřív! A zebral mi ty body, ach jo. A já hořím, proč jsem se zapálil? Já jsem ho zdřel právě, on mě štval, že jsem hořel vůbec. To neplatí. Je, tak tebe jsem se ani nevšiml kačeru teda. No, to byl kačer prostě. Jau. On mi zabil zase někdo tomahawkem, zase sekerkou. Ach jo. Kde je kdo? Jo, tam nahoře. Proč tu je láva a oheň? Zase hořím. Nechci hořet, OK. Zajk. Tak, nestihl. Au. Je, tak ten mě zabil docela štěstím. Přitom. Tak, tam je zase nahoře jeden. Tak to byl jenom takový šíp na slepo. OK. Tohle bylo dobré. Tak, ty asi neumřeš, co? Jo, dobře, umřeš. On vyhodil sice po mně sekirku Combat Axe, ale nezabil mě, protože se nedohodil. Je. Tak ten mě teďka přehodil. Já už to chápu, tou sekirkou asi vždycky někomu seberete body. Protože vzal jsem mu, jo, ne. Jo, asi jo. Teď mě to spavlo nahoře, koukám, takže tady se bude dobře střílet. Takže budeme střílet krásně ze zhora. Jo, nice. Jeden kill je dole, budeme takový kempeři. Tady budeme prostě kempit. Tak tebe asi nezabil. Jo, já jsem ho zabil! LOL! Tato se vystřelil tak prostě šíp, jenom tak prostě, že jo. For fun. Já zabil dalšího. Teď už mě někdo spatřil a zabil mě, no. To už si mě někdo všiml, bohužel. Umři, prosím. Umři. Ty vrch, umřete někdo. Jo, nice. Myslím, že jsem ho i zabil tou sekerou, nebo on zabil tam ten a já ji hodil potom jen tak for fun, dobře. Ale máme to. Kolik máme 16-14. 16-15, to jsem trošku zakřikl. Jo, tam je nahoře, já vidím. Já se přiblížím. Tak ne. Jo, on skočil dolů, já nechci, aby skočil dolů. Jo, headshot! Zabil jsem ho, to jsem mohl zabít sekerou. Když byl tak blízko. Jo, dobře, tak tady někdo bude. Jo, tak dobře, já jsem ho netrefil tou sekirkou.
Ach jo. Vůbec nevím, jak teda tato mapa dlouho trvá, ale hádám, že něco okolo 5 minut. OK. Tak. Nice, na jeden hit. Jsem to ale střelec. Mohl bych si tam jít zakempit potom já aj. Já chtěl si zabít tohle, chci zabít tou Combatex. Spadl do díry. Tak, a kde seš? Tam seš. Jo, zabil jsem ho, plus 30 bodů. Jestli ho trefím, trefil jsem ho. Nice, 21 kus. 17, dobře. Já jsem nahoře, jsem nahoře. Což je super, protože tady to je dobré místo na střílení. Tam tebe zabiju. Nice, jsem to říkal. Kde je další, kde je kdo? Tam je. Jo, on po mě už někdo střílí, protože si mě všiml. To je místo tam toho, protože ten tam furt byl. Ale já mu ho nedaru znovu. Tam je někdo, tam je nějaké dřevo. Tak neumřel, no. Umřel teďka. Protože to mě odpočítá, než ho trefím. Tam je někdo kápy. Nice, už nemá. Už je mrtvej. Ale nejhorší je to, že on se respavne. Je, to už někdo vyhrál. There's number skill streak, ok, takže už teda arena očividně skončila, že to trvá asi 6 minut a já mám 24 k 18. A teda teďka střihnu a uvidíme si u další arény. Ok, takže jdeme na mapu, která se jmenuje Kariér. Takže to teda asi má druhá mapa, kterou vůbec hrají. A to je nějaké, to vypadá jako loď. Jo, my jsme očividně na lodi. A tady jsou auto, to je nějaká přepravní loď. Super, ale docela vypadá, že je velká. A tam někdo je, já jdu zabít sekerou. Se mu moc těch bodů nevezmu, ale... Je... OK, takže asi ne, takže ho netrefím, ani nezabiju, bože můj. Tato mapa se mi teda fakt nelíbí, protože je moc obrovská na mě. Tam je někdo? Je. Prosím, chcípni. Jo, zabil jsem ho, OK. Easy. Kde je další, kde je další, kde je kdo, kde jste kdo, tam je někdo. Jo, dobře, tak mi dej záda třeba, dej mi záda, mi to nevadí. Mě to nevadí, já chci zabít tady tohle jenom. Přijde, že ho ale nezabiju sekerou. On mi ho zrovna zabije! Já hodím sekeru a on mi ho zabije přímo před nosem. Tak super, lol, ho zabil tamto. Super, ale jako ježíš. Dobře. Teď jsem dostal... Brutální záda. Tak, kde jste, kdo tam je? Jeden? Je, jsem střelen. Tak tam ten vypadá jako ježíš, jako, nebo blázen spíše. Bílé plášti. Blázni patří do blázince. Střílíme tak šípy, abych... Dobře. Abych aspoň měl ten kill. Bo, tam ten chcípne, doufám. Jo. Doufal jsem a... Já bych se mu najít. Už tak střílím jenom. Jdeme se pát tady na... Je, já jsem klikl do výknu. Umři. Jo, zabil jsem jednoho od... Prosím, jsi můj knight. Další můj, dal jsem teďka krásný double kill. Já chci triple. Jo, zebral jsem mu body, zebral jsem mu 30 bodů, nice. Zebral jsem mu plus 5 bodů vlastně, než to, protože 25 mám za kill. Takže mám 8 ku 6 a je tady, já jsem druhej. Je, tak teď už mám 8 ku 7, dobře. Je, tak teď jsem stál na místě jenom. Já jsem pořád druhej, mám 285 bodů, já chci mít více bodů, já nechci mít 285 bodů. Je. Šíp tam, ten co tam, je. Oh, ten šíp trošku letěl kolem mě. Op. Op, jo, zabil jsem tě dřív, haha. Já bych mu vzal nejradši... Sakra! Já jsem tam nedošáhl s tím Rage Knifem. Oh my god. Tak, tam někoho už jsem spatřil. Já tam teď umře, já se chci pomstit. Umři! Tebe chci aspoň. Já jsem tě vyžral. Tam je někdo další. No ty umři. Dobře. To je tak, když se zastavíte na místě, střílíte po jednom a další vám dá záda. A tak tohle vypadá, nevím jako co, ale potom nějaké pěkné autíčko. Také přepravně asi.
si chci pomstit. Tak ne. Já jsem ho zabil, lol. Tak jsem se pomstil, no. Ok, jaký jsem, jak jsem na tom, jsem, já už jsem třetí, dobře. Umři. Dobře, tak ne, tak neumírej třeba. Třeba si žijí, já mám 12 ku 12, ale nechci mít 12 ku 13, tím pádem musím dát teďka aspoň kill. Tak ty jsem myslel, že budeš můj, ale asi nic. Asi nic. Už budu tak čtvrtý, no jo, už jsem čtvrtý. Jo, mě vyžral. Jo! OK. Jo, už jsem zpátky na třetím místě, jsem dobrý. Umři! Děláte si ze mě srandu! To je jakože seriously. Dobře. To je tak... ty... chcipni. Ty ne! Ne! Jach joj. Už mám 13 ku 14 a už jsem čtvrtý zpátky, no. Přijde mi, že budu tak chvilku pátej. Ale bodu máme, jak jsme na tom s bodama, tak to asi nevyhrajeme, co? To asi nedáme. Ale každopádně tady tohle bych chtěl zabít. OK, tebe taky creeper, my creeper. Já vykouknu a dostanu přímo takové čelo. Už to není možné. Are you kidding? Já se zabiju sám. Protože on mě posune a já vystřelím do zdi a zabiju se. Super. Už vím, proč se to jmenuje Rage Mode, protože já trošku ten menší rage chytám. Chcipni, sekera na tebe, jo! Zebral jsem ti 30 bodů. Ale stejně jsi mě zabil. Ale zebral jsem ti 30 bodů. Prostě sekeru na tebe. Jsem vystřelil ten chip tak blbě. Jo. Mám tě. Počkej, někdo mi střelil do noh. Kdo to střílel? Kdo to po mě takhle neuvěřitelně střílel? Já jdu nahoru. Já to půjdu někam asi... Ha, nedostřelil. Házel po mě... Po mě sekeru, ale pak už trefil. Takže jsem se mu asi neměl moc smát. Já chci být aspoň třetí, já nechci být čtvrtý. Uf, tak tohle bylo štěstí. Už jsem třetí. Sice prvního už asi jen tak nedám a já si myslím, že tamto bych mohl zabít přes... Je, to už skončilo, jo. To už skončilo, no nic, takže OK, takže jsme skončili třetí. Aspoň že tak. Jsme v první trojici. OK. Já si myslím, že by si to... Ochuj. Já si myslím, že by to z tohoto dílu mohlo být opravdu všechno. Doufám, že se vám tento díl líbil. Pokud ano, tak mi určitě nezapomeňte zanechat like. Pokud mě ještě nemáte odběr, tak si ho určitě přihlašte. Pokud byste chtěli další díl z této minihry Rage Mode, tak určitě dejte aspoň minimálně 80 lajků. A tedy já se budu těšit už u dalšího videa, takže čaute.